pewnym szkło. Trošku zmodifikujeme. A vždycky, když nás ta matka, maska bude míjet, tak na nás zakřičí, co vlastně je, jo. Tak, začneme to od školy, jo. Pomocná škola Hansdorf, tak to víme. Třída první dne, debilové zvenkovým tam, kde tam nosí tolerancí alkoholu. Tak to víme. To celý je škola, jo, tohle. Kam až sahají hujerovi, kam až sahá škola. Výborně. Školu. Kruhovaný soukerý. Co? A bratři v triku. Sestřička zdravotní, to platí, jo? Ano, dál. Nerozumím. Do hodinový manžel, ano, dál. Tak. Kdo je tohle? Černý šerif. Tady kdo? Kdo to je? Zelené? Kněžna. Paní kněžna. Tady kluci. Tak, Pája to poslouká, musí mi to říkat. Babička, ano, to už vidí. Jo, velký, jasně. To víme, to víme. Tady byl pán Vlta, jo.